jako poslední sérii na ty tlaky a ty šikmy zkusím ty 60. Prostě už ty pauzy teďka jsou minutka a něco, já už nemůžu, ale zkusím být, že mám aspoň nějaký to opakování. Takže vezmu si ty 60. Nevím vůbec, jestli je dám. Uvidím. Viděli jste sami, že je to hodně těžký, hodně těžký. Ty pauzy jsou kratičky prostě, není to jak v obce, ale i tak jde to cítit. Byla poslední série na ty jednoručky, viděli jste sami, že už fakt nezvládnu silově a teďka dám tu sedmičku svoji. Díky.